Jeden záchod pro všechny. Společné toalety pro muže a ženy prosazují někteří zastupitelé na pražském magistrátu. Změna stavebních předpisů, kterými by se architekti řídili, podle nich kopíruje trend západních zemí, kde jsou prý jednotné toalety normou. Opozice nový návrh doslova cupuje. Byly jedno dvě budky, ale nebyly to obyčejné budky. Byly začarované. Byly to kadibudky. A jak už to tak bývá, jedna byla pro holčičku a druhá pro chlapečka. S tím ale možná brzy bude konec. Podle návrhu náměstka primátora hlavního města Prahy Petra Hlaváčka by totiž občerstvovací a stravovací provozovny už nemusely mít záchody pro muže a pro ženy. Stačila by jedna toaleta společná. Vychází to ze zkušenosti ze zahraničí, z Itálie, ze Španělska, ze Spojených států, kde vlastně ty menší provozovny nemají ty oddělené toalety, protože tam stačí třeba jedna. I když oddělené toalety by přitom nadále zůstaly povolené, opozice návrhem nadšená není. Já si prostě neumím představit, že prostě moje děti prostě půjdou na společný záchod, kde prostě jsou muži umočlí, ani si to nechci představovat. Já bych to nazval toaletovou koaliční schodou. Lídr Čižinský chce povinně, aby podnikatele pouštěli lidi na toaletu, a kolega Hlaváček, aby nebyl pozadu, tak přichází s tímto nápadem. Myslím si, že to krásně ilustruje priority této vlády v Praze. Panenka s panáčkem by podle nového návrhu zmizely ze dveří toalet. Místo nich by se objevil jen nápis WC, popřípadě výraz genderově neutrální, anebo panáček i s panenkou. Dámy by si pak mohly vybrat, jestli vyzkouší klasiku, anebo zkusí akrobaci na pisoáru. Bude to snižovat komfort hostů, pomůže to restauratérům, budou mít možná více plochy na prodej, možná více židlí, ale až čas ukáže, zdali to je dobrý nápad nebo ne. Umíte si představit, že tam stojí vedle sebe chlap a ženská? Nechal bych to tak, jak to je. Já jsem stará škola, normálně asi v pohodě, chlapi, ženy, zvážně. To je asi nesoukromí docela, ne? Jakože to bude asi hlavní nevýhoda. Z trochu jiných důvodů, než je jen úspora prostor, mají obou pohlavní toalety v Praze na Smíchově. Pánové tu můžou bez obav na tu dámskou a dámy zase klidně mohou skočit na pány. Chodí k nám jinak orientovaní hodně lidí jinak orientovaných a myslím si, že je to pro ně příjemný, když si můžou prostě sednout tam, kde jim to pohodlný. Podle odborníků údajně aktuálně rozlišujeme přes 40 variant pohlaví. Pro ně všechny je tady místo, ať už se cítí být ženou, mužem, mořskou panou nebo třeba jednorožcem. Karol Zítka, CNN, Prima News.